OK, tak já zdravím všichni učišné druhy, tady je Vedry a dneska jedeme na dovolenou na Havaj. Rozhodl jsem se vás jít sebou, mám tady svůj soukromý tryskáč a do prdele, já jsem věděl, že jsem něco zapomněl. Ano, zapomněl jsem pilota, takže pilot u mýho letadla není, letadlo crashuje. V kokpitu jsem si zapomněl hromadu vlaštovek, který teďko odsaď lítají pryč, jak si můžete všimnout. A jo, všechno je to v prdeli, jako vždycky, tohle je zase na nic dovolená. Každá moje dovolená je takhle, da, sakra práce. Ale tak jako aspoň mám ty stylový potrhaný džíny, že jo, prostě to je móda. Hlavně je to držet módy prostě, když už všechno jde do hoven, tak prostě, oh, můj bože. Oh, get to life raft on the surface. Ježišmarja, potápění. Já jsem věděl, že jdu na potápěčskou dovolenou, ale neříkal jsem, že to bude až tak špatný. Kudy? Tady to vypadá docela pozitivně. Moje letadlo je v hajzlu, jako vždycky. Ale nevadí, nevadí lidi, všechno je dobrý. Bych řekl, že budeme blízko Havaji, takže prostě teďko si tady vezmeme, hele, tady náš ra... A oh, bože, to bolelo. Mě to kleplo přes hlavu, doufám, že jsem to stihnul do toho raftu. Halo, žiju, je tohle nebe? A výborně, zvládli jsme to. Už je další den, mezi tím jsme tady počilovali. A jo, vzhledem k tomu, že jsme crashli, tak jsme právě teďko Stranded Deep, což je i název téhleté hry, jak jste již mohli poznat názvu videa, pravděpodobně je tenhle ten název hry, takže jo, jsme prostě stroskotanci, jako v reálném životě, ale tady bych to nazval spíš trosečník, který prostě jednoduše musí přežívat. Možná jste tady tu hru viděli už u Menta na kanále, měl skvělý playthrough, předpokládám, že jste ho všichni viděli. Každopádně já jsem se rozhodl si tuhle tu hru taky vyzkoušet, trochu si zapřežívat. A jo, máme tady několik ostrovů, na který můžeme jet. Tamhle jeden vzadu, tady je nějaký blízko. Tady máme samozřejmě hned úplně nejbližší, ale ten je strašně malinký. Tak zkusíme doplavat na tamhle ten. Takže teďko simulátor držení dvojitýho Včka. Tak jo, já si jdu užít tenhle úžasný gameplay simulátoru dvojitýho Včka. Wow. OK. OK, musím uznat, já jsem hrál tutoriál, plus jsem si zahrál nějaký začátek té hry, abych úplně nestraglil, ale kromě toho o té hře moc nevím. Takže tamhle to, co tam vidím nalevo, tak to je pro mě úplná novinka. Vypadá to jako nějaký vrak lodi, což teda by zase taková novinka nebyla. No uvidíme, co na nás tady čeká. Tenhle ten ostrůvek vypadá minimálně zajímavě. Snad nás tady nepotkají nějaký, já nevím, domorodci. Já vůbec nevím, jaký možnosti tahle hra skýtá. Neviděl jsem žádný playthrough, neviděl jsem nic extra, takže wow. OK, tohle je minimálně zajímavý, protože tady musel být někdo jiný, že jo? Nebo ne? OK, tenhle ten ostrůvek vypadá, jak bych to řekl, dostatečně. Vypadá jakoby dostačujícně, takže snad na něm získáme všechno, co potřebujeme k tomu, aby jsme si mohli udělat nějaký základní zázemí, ale úplně jako první, tak vyskočíme a podíváme se teda na hodinky, jestli všechno je v pohodě. Ty vole, já jsem, buď jsem Indian, nebo jsem spálený jak paprika. Sunburn, ano, samozřejmě. Tak to je úžasný, že jsem se spálil takhle na začátku. A jdeme se podívat lidi tamhle. Tamhle na tu loď, jestli v ní něco najdeme. Tady takhle skočíme do vody, tady na nás nevybafne žádný žralok nebo něco. Nemám tušení, jestli tyhle věci v té hře jsou. OK, tak třeba tady najdeme nějaký dobrý věci do začátku. Tak tady jsou gumy, OK, pneumatiky. A bednička, co to bylo za zvuk? Co to bylo za zvuk? Všechno v pohodě, všechno dobrý, tak nadechni se. Tak co tady máme? Máme tady propeler, třetí ze čtyřech částí k motoru a dvě kůže. Wow, to je docela v pohodě, takhle na začátku. Jsou tady konzole, tarp, OK, torč, máme torčku na začátku, what? To je docela OP. Tak, otevřeme dveře a podíváme se, co je tady ve zbytku. Tady už se nemůžeme ani pořádně nadechnout. Máme tady ještě něco zajímavého, nebo to je úplně všechno? Jo, hele, tady se můžeme dostat nahoru, výborně, výborně. A protože to je všechno, je tady jenom nějaký bordel. A další bedna, yes. Refined hammer, lashing a bandáže. Lidi, OK, tohleto myslím si, že nemá být běžný začátek do hry. Každopádně nevím, jestli bych tady tím měl být víc potěšený nebo znepokojený. No dobře, usadíme se tady na tom ostrůvku, jdeme udělat nějaké základní věci. Tady máme craftingový menu, takže musíme sehnat šutry. Hele, tady máme kov. Já nevím, jestli bych ho měl brát, já už mám skoro plný inventář. No potom si to tam někde vyblejeme na někde na místě. O, tady je další, výborně. Ten se bude hodit, potom si můžeme udělat farmičku. Sticky budeme potřebovat a hlavně šutry takhle do začátku. Šutry jsou vždycky problém. Je to teda vždycky, já nevím. Je nějaký jiný způsob, jak získávat šutry, než že prostě takhle běháte po poušti a hledáte je jako šašci, protože zatím jsem na nic jiného nepřišel. A výborně. Takže ale tady ta plošinka vypadá celkem dobře na to, aby jsme se tady udělali zázemí.
Tady je dokonce další crashnutá loď, tak se na ní potom podíváme. O, čuník! Čuník Pepík! Peppa Pig. A Pepíka potom zabijeme. Hele, tohleto teda všechno dropneme. Tak, tady budeš takhle chillovat, jo, děkuju. Tak, tarp tady taky dropneme. Bandáž si necháme. Dobrý, dobrý, máme všechno, co potřebujeme. Takže počkej, máme ty šutry. Tady je jeden šutřík, Ečkem seberem. Druhej, a prostě se budeme snažit přežívat. Není to moje nejsilnější stránka. Možná už jste nějaký survival hry ode mě viděli. A jak víte, tak to doopravdy není moje nejsilnější stránka. Já jsem, no vidíte to, první díra, která tady je, já do ní prostě spadnu. A co tady dělá jako na random díra, začíná, to začíná velice zajímavě. Stick, ok, dejte mi stick. I like some stick, like my dick, co, to jsem neřekl já. Tak, paráda, máme stoneovou díku a musíme si udělat tady fajnou díku, jo, takže potřebujeme další listy. A tady je ta část, kdy já začnu straglovat. Protože jediný způsob, jak získávat listy, co jsem zatím zjistil, tak je z tady těch malých nedomrdlých stromků, který nemám tušení, jak hledat, jo. Právě jsem dropnul oboje své stone toolky. Možná ještě trochu straglím i s ovládáním, ale to nikomu neříkejte, prosím. Tak potřebujeme něco dropnout. Dropneme si třeba tady ten propel, ten sebe nebudeme potřebovat teď ze začátku. Předpokládám, že loď si teď z začátku nebudeme dělat. No, tady v craftingu máte samozřejmě, tady máte budovy, protože máme kladivo, tak už můžeme dělat budovy, ale kladivo je až trošku jakoby pokročilejší záležitost, takže můžeme rovnou stavět prostě nějaký foundation nebo něco. A máme tady basy. Jo, to jsou rafty, jasně. Tady si můžeme stavět různý plavidla, což bychom taky časem mohli, protože ten náš člun je úplný piece of shit. Farmení, craftění, jo, takže takhle máte základní toolky. Ok, už bychom měli vymyslet, jak udělat tu toolku. Tak, hele, tady katneme tenhle ten stromeček. A musíme takhle nakatovat kolik? 3, 4 myslím, že musíme nakatovat, takže jo, tvrdá práce, jdeme do toho. Třetí. A tady jsme nechali čtvrtý, výborně, takže tohle bychom měli, teda aspoň myslím, a teďko můžeme jít tady do kraftění a uděláme si lano. A počkej, neměli jsme už jedno lano, já už měl jedno lano předtím, já jsem úplně idiot, já jsem to vůbec nepotřeboval, ale to nevadí. Teď si uděláme refined knife, takže máme nožík. A rovnou bychom si mohli udělat sekeru. Kraftění nám říká, že si máme udělat campfire, což teda i samozřejmě. O, já jsem udělal dva refined knifey. Do prdele! Teda, sakra. To jsem nechtěl, ok, to je trošku problém, ale nevadí lidi. Budeme přestírat, že se nic nestalo. Takže uděláme ještě jednu stone toolku a jo, mohli jsme se trošku podívat po tady tom ostrově, trošku to tady poexplorovat a u toho si nafarmit, ježišmarja. Cože? To listí je živý! Lidi, pakže rostliny nejsou prostě živý, jo, takže vegani, styďte se, zabijte živý stvoření a žerete je. Ne, samozřejmě žádný hejt na vegany. O, juka, výborně, z juky je strašně moc listů. Takže tohle je samozřejmě vždycky potřeba. Pojď sem. Ježišmarja, to budou dneska listový hody. Takovýho zelenýho. Já fakt budu full vegan asi. Tak, nějaký sticky budem potřebovat. A další už nemůžu sebrat. Takže, co potřebujeme? Teď potřebujeme jeden lešing. A já ho nemůžu samozřejmě udělat. Tak, druhý lešing. Ježiši, Kriste. Co je? Já mám jedny lístky u sebe, OK. Mám lidi strašně plný inventář. Takže teď se vycraftíme exku a ještě potřebuju jednu stone toolku. Fajn. Co to tady? OK, to je nějaký divně zarostlý pařez do hory. Zajímalo mě, co je tam nahoře na té hoře, jestli se tam dá nějak dostat. A tamhle je další část lodi. Lidi, tady jsou všude lodě. To je úplně mega hustý. Jo, tady je další ježišmarja. Co na mě nabíháš? Pepo! Pepo, neser mě, neprovokuj. Bo ti ukážu začít toho loket. Z okna. Jo a počkej, tak jsme zpátky, kde jsme byli, takže dá se tam nahoru někudy vylíst, a tady to vypadá schůdně. Opla! Yes, můžeme vylíst nahoru. Tak jo, takže se tady můžeme rozlídnout pořádně. Jo, vypadá to, že tady na těch šutrech nic není, tam máme teda lodičku. Lidi, kolik dělá těch kroků? Máme mohl být skvělý tanečník, takový ty irský tance by mohl dělat. OK, myslím, že se tady, sakra, já potřebuji přežít, nedělat kraviny. Vedrale, zpamatuj se a pojď jim ukázat, že au, do prdele, lidi, já fakt nepřežiju. OK, tamhle někde mám tu v uvozovkách bejsku, takže musíme se tam udělat campfire a musíme si udělat sekerku. To jsou teď dvě věci, na které se musím soustředit, takže počkej,
Kam je to všechno zmizelo? Tady jsou, čekají na mě, výborně. Výborně, tak hodíme tady baterku ještě k tomu. Teda se nám teda samozřejmě bude hodit a hodíme tady ten ledr. Tak a můžeme jít konečně kraftit, takže jako první bychom se asi měli udělat ten campfire, takže ho tady někam plácneme. Možná tady bychom mohli, tak. A teďko si musíme udělat nějaký ty, nějaký to chrastí, aby jsme to měli samozřejmě čím zapálit. To je tady, potřebujeme na to dva wood sticky. Oj, kde mám se na dva wood sticky, sakra práce. Možná bychom si první mohli dodělat tu sekeru, protože s tím se potom, pak se potom budou ty sticky získávat mnohem jednodušeji, že? Budem prostě úplně nabouchaný a stejně jenom potřebuju. A ještě jednu stone tool, takže počkej, jdeme se hnat dva šutry. OK, šutry jsem nenašel, proběh jsem celý ostrov, takže možná budem muset na jiný ostrov, což mě trochu znepokojuje, nemám z toho úplně největší radost, ale prozatím se tady můžeme získat stick, teď nevím, možná budem potřebovat dva, takže já jdu tady zničit ještě jeden strom. Musím ho krájet nožem, jak nějaký plebové, co nemají ani na sekeru. Ještě tenhle ten týpek umí survival, protože já kdybych takhle ztroskotal na ostrově, tak bych nevěděl ani ty vole, jak se na ten ostrov, jak prostě, já bych ani neměl pádlovat, já bych byl úplnej pleb. Ve všech případech, tady máme náš ohýnek, uděláme si tady kindling, teď si to vezmeme do ruky a podržíme to a musíme takhle jako, jako správný skauti, musíme prostě rozhavit nějaký to seno tam dole. A ono nám to snad vzplane teda, kdyby s mým skillem bych to nikdy neudělal, ale opět tenhle týpek umí. Zabij kraba, no tak tenhle ta hra ze mě jako dělá nevegana, takže to se mi vůbec nelíbí. Ve všech případech, já si vezmu minimálně torčku. Ta torčka je fakt jako mega lucky takhle do začátku. Akorát nevím, jak je na tom z baterií ta torčka, to mě docela zajímá. Invincible, lidi, ta torčka je nesmrtelná. Yes! Fajn, výborně, takže tutoriál nám říká zabít kraba, moje hodinky mi říkají, že ani nemám hlad, takže jsem v pohodě. Mám hlavně žízeň, takže bychom se mohli vrátit k těm kokosům. Hele, tamhle nahoře jeden vidím a tady jeden vidím, proto tohle bychom mohli i vyskočit, že jo. A máme kokos a tady vidím ještě jeden, tak tady bychom mohli vyskočit, nemuseli bychom tam ani líst. No, skákej, ok, tak si tam pro něj vylezeme. Jako správný opice! Tak, vem ten kokos, do prdele práce. Vidím, on tam, a, jde to. Yes, mám kokos, výborně. Tak, slezem dolů. Výborně. Se přidám zase chvilku k Pepovi, já tady chytnu nějaký zvířecí maníry. Tak, kokosy musíme dropnout na zem, samozřejmě prostě to se s kokosama dělá. Vezmete si jakou tulku, jebnite do nich, jak silně to jenom jde. Jeb ho tam, výborně. A teď tě můžeme vypít. No, nejlepší. Nejspíš bych z toho chytil cukrovku, kdybych takhle pil jenom kokosy, ale hej, tady v té hře to prostě funguje. Chy, co s tím děláš? Je to oboje vypitý, výborně. Takže teď, když se podívám na svoje hodinky štěstí, tak máme plný životy, plný pití a jsme prostě šťastný holky. A já ty lidi nevím, jestli fakt reálně budu muset na jiný ostrov jenom kvůli podělanému kamení, protože... Bože! Nemohl bys mi sem třeba, nevím, spadnout shooter z Rock of Ages, nebo něco takový, ježiš, co tady děláš? Lape! Pepo! Ty jsi zasek! Shooter? Halo? Má někdo shooter? Já chci jenom shooter! To nechci zas tak moc, ne. O můj bože, tady ten týpek nevypadá moc kamarádsky. Halo? Pane Žraldo? To je Petr, že jo? Žralok je vždycky Petr. Já nevím, co s ním lidi. Myslíte, že mi tady bude takhle obíhat ten ostrov furt? O, dobrý, zmizel. Prostě prp, zmizel, on se teleportoval do jiné dimenze. Takže žralok je trochu znepokojivý, zvlášť když jakoby já bych tady rád prohledával ty lodě, ale to nevadí, se žralou se vždycky poradíme. Fajn lidi, musím si udělat aspoň shelter, abych si mohl uložit hru předtím, než někam vyrazím, protože upřímně, jestli mě tady smlsne žral, jestli se na mě smlsne žralda, tak jako já prostě bych asi rage quitnul. Ale na to potřebujeme palmový ty, palmový listy, takže potřebujeme sekeru a na to potřebujeme šutry do prdele. Takže máme vlastně smůlu, musíme tam jet. Lidi, spása! Už mám jeden, nice, tak teď ještě druhej. O, lidi, já mám pocit, že já jsem měl dostatek šutru. A že už můžeme udělat sekeru, yes! Můžeme ji tady položit. Konečně máme sekeru, lidi. Takže si můžeme udělat všechno, co potřebujeme. Jdeme tady rovnou pokácet náš první palmový strom, ať si můžeme udělat...
ať si můžeme udělat přístřešek, aby jsme se mohli vyspat, protože to je samozřejmě nějaký potřeba, jo, potřebujete trochu chillovat. A nedělá to zvuky z nějakého mě neznámého důvodu. Ta hra je lidi pořád ještě taky v early accessu, takže to není úplně finalizovaná verze. Je to nějaká verze 0.26, mám pocit, což pokud něco má verzi 0, tak samozřejmě víte, že to ještě budou improvovat. Každopádně, tady nám odpadla koruna, takže si ji musíme odsekat. Tohle dělá zvuky. Oh, Craigasm! Výborně, teď už jsem pravej přeživší normálně. Já si z toho udělám takový ty vějíře a seženu si tady pampany prostě, který mě budou tím ovíjet. Dobrý, takže co potřebujeme dál na to, abychom si postavili přístřešek? Už jenom 3 woodsticky, což není vůbec problém, protože si tady můžeme nasekat tady ten trunk a z toho získáme woodsticky a budeme v pohodě, budeme se moci vyspat, budeme se tam moci vyvalit šunky. Nemůžu se dočkat, lidi. Milu, když prostě jedu na dovolenou. To je vlastně hlavní důvod, proč já jsem sem jel, abych se tady mohl popíjet margaritu na pláži prostě a jo. Vyspat se tady prostě, to je přesně to, co jsem chtěl, já ostatně všude kam jdu, tak tam spím. Tak máme 3 sticky a voilà, můžeme si postavit shelter. Tak postavíme ho tady takhle krásně u ohníčku, ať to má taky s nějakou atmosféru, hned tady vedle našeho odpadkového koše. Tak máme ho tam, yes, to je možná trochu moc blízko, si budu trošku pálit palce na nohou. Au. Každopádně yes, jdeme se vyspat, prvně si to uložíme, tak se jdeme vyspat. Tak to jsem udělal v debilním pořadí, ale... Hlavní je, že máme další den. Den číslo 1 jsme přežili. Woo! A prší. Ha. Co se dá dělat s tím, že prší? Za první mi bude jo, a teďka máme campfire, který mi zasypal písek. Co se mi stalo i předtím. A tenhle ten campfire lidi už nepůjde teďko z nějakého důvodu prostě rozpálit. Koukejte, jak to nebude fungovat, jo? No, prostě je to fucked up. OK, v těch případech já si hru uložím a příště tady budeme pokračovat, lidi, pokud se vám tato hra líbí a chtěli byste vidět, jak se tady vybuduju obří dovolenkový empire, kde prostě budu mít miliardy otroků a bude to tady celý tenhle ostrov a ty všechny další ostrovy kolonizuju a postavíme z nima mosty, teda ne, že by to v téhle hře šlo, jo, ale já to na 100% udělám, věřte mi. Tak určitě nejde palec hore. A jo, lidi, s tímhletím vypitým kokosem se s váma loučím a mějte si krásně, lidi, zatím čau.